Retro je super, obzvlášť v bankovnictví. A víte, co mám v ledvince? Mončičáka. No prostě, vítejte na utajované základně. Lidé odjak živa toužili nosit si své počítače sebou. Vymýšleli kvůli tomu všelijaká technická i netechnická udělátka, ale často to nebylo úplně ono. Všechny ty přenosné kufříkové počítače, Osborne, Keypro, Commodore SX, všechno to byly takové těžké neforemné kufry. Počítače se museli především zbavit CRT monitorů. Velikost je věc, na které záleží. Pokud je počítač příliš malý, stává se z něj v podstatě už jenom kalkulačka programovatelná v Basicu. Je pravda, že mnohé skutečné počítače, například Hewlett Packard ze 70. let, byly v podstatě takové v Basicu programovatelné stolní kalkulačky. Ale když počítač, tak opravdový. Vzpomínáme na Epson HX20, což byl jeden z prvních takových počítačů formátu A4 akorát do ruky, s pořádnou klávesnicí zabudovaným k magnetofonem a s titěrným displejem, který poněkud omezoval jeho používání, ale i tak se na tom dalo v Basicu slušně programovat. Další a mnohem úspěšnější platformou bylo to, co vyvinula firma Kyocera, prodávalo se to, vyráběno různými výrobci. Mezi nejpopulárnější modely patří Tandy TRS-80 model 100. V Evropě to vyráběli mnozí další, například Olivetti pod názvem M10. Platforma Kyocera je založena na procesoru 80C85, což je v podstatě příbuzný procesoru 8080. Romku pro něj vytvořil Microsoft. Romka této platformy je posledním velkým projektem, kterého se osobně jako programátor zúčastnil Bill Gates. Není se co divit, procesor je příbuzný tomu, který byl použit v Altéru. Basic už byl v podstatě připraven a kromě Basicu už je v Romce jenom textový editor, adresář a plánovač. Podíváme se teď, jak používání takového počítače vypadá. M10 nám umožňuje zvolit si jedno ze dvou naklopení displeje. Dejme tomu, že to může být praktické. Počítač se snaží být user-friendly, má menu, ze kterého si lze vybrat program nebo uložený soubor. Chová se celkem tak, jak se od takového správného 8-bitu očekává. Dokonce Microsoft pamatoval na možnost zobrazení nápovědy na funkčních klávesách. Textový editor opravdu edituje texty. Terminál slouží u modelu vybaveného modemem, což je americký model s americkou klávesnicí ke komunikaci přes modem a přes RS-232. Ostatní modely evropské, to znamená ty s britskou, francouzskou, italskou nebo německou klávesnicí, se musí spolehnout jenom na RS-232. Podpora modemu v Romce chybí. Adresář spravuje adresy, které si můžete editovat pomocí textového editoru a něco podobného dělá i úkolovník. Paměť počítače je rozšiřitelná, je možné rozšiřovat i romku počítače a do ní se ukládají soubory. Výstup na magnetofon externí je tak nějak samozřejmostí. Pokud bychom měli model s modemem, byl by tady výstup na kazeťák. Máme možnost připojení čtečky čárových kódů, tiskárny paralelní, toto je RS-232. A to je zhruba tak všechno, co se dá k počítači připojit. Zvláštním modelem byla Tandy TRS-80 model 200,
která měla formfaktor běžného notebooku, tak jako známe dnes, s mnohem větším displejem, než nabízeli ostatní členové této rodiny počítačů. Japonci jsou zvláštní národ, který to s miniaturizací někdy až přehání. Fakt je, že když se takový počítač vejde do nějak prsní kapsy, je to dokonalé, ale zkuste si na něm psát delší texty, něco vyhledávat na titěrném displeji. Inspirováni platformou Kyocera přišla firma Sort se svým IS-11. IS-11 znamená Integrated Software. Jedenáctka je pravděpodobně pouze jedenáctka. Tento počítač měl zabudovaný šlágr firmy Sort, což byl jejich paninformační systém PIPS, který i uživatelé domácích hraček kreativního počítače Sort M5 dobře znají, protože zjednodušená verze PIPSu se dodávala na kartridžích pod názvem Falk. Vidíme, že máme opět přijatelně velký displej. Rovnou máme záznamové zařízení, mikrokazeťáček, možnost vkládat různé kartridže. Zde je například vložen přídavný software, který umožňuje práci s databázemi. Klávesnice je velmi kvalitní, píše se na ní dobře. Mohli bychom si rychle a krátce předvést funkci počítače, což si asi momentálně nepředvedeme, protože zásuvka je americká a napojení je 110 V. Nebyl by to ale Sir Clive Sinclair, aby se nepokusil Japoncům konkurovat. Jeho Z88 je opět počítač té správné velikosti. Kvalitně provedený, rozšiřitelný o zvláštní paměťové karty, jejichž součástí mohla být ramka nebo též romka, kterou mohl počítač přímo programovat, proto se k němu také dodávala mazačka romek pro případ, že by člověk chtěl obsah své rom kartridže změnit. Přes sériový konektor je schopen komunikovat s okolním světem a disponuje displejem mnohem kvalitnějším než Kyocera, disponujícím takzvanou Super Twisted technologií. Zvláštností je i software. Kromě klasiky, jako je BASIC, v tomto případě BBC BASIC, kalendář, termínovník, terminál a podobně, je i program zvaný Pipe Dream, což je zajímavý software integrující v sobě textový editor, tabulkový editor a databázy. Pipe Dream vznikl nejenom pro Z88, ale i pro Acorn Archimedes, pro pozdější armové modely, jako je Acorn A3020, A3010, A3000 a podobně. Vznikl dokonce i pro PC, ovšem pouze pod DOS, nikoliv pro Windows, protože Mark Russell, autor Pipe Dreamu, byl nejenom programátor, ale i jezdec rally a jednou ve svém autě nehodu nepřežil. Z88 hardwareově velmi podobná je platforma Amstrad NC. Model NC100 má opět stejný formfaktor jako Kyocera nebo Z88, jenom v případě karet místo na proprietární paměťové karty sází na PCMCIA karty. Nechybí opět sériový a v tomto případě i paralelní výstup na tiskárnu. Liší se ovšem softwarové vybavení. Místo textového menu přináší Amstrad NC100 barevné klávesy, kterými se volí jednotlivé aplikace, a menu s ikonkami. Najdeme zde textový procesor pro text, samozřejmě kalkulačku, termínovník, diář, adresář. Skrytými aplikacemi je opět BBC Basic a sériový terminál,
který umožňuje komunikaci se světem. Protext je opravdu jenom textový editor, nezahrnuje v sobě funkce, které měl PipeDream, pozdější modely NC150 a NC200 obsahovaly ovšem i editor tabulkový. Zatímco Amstrad NC150 se od Amstradu NC100 lišil opravdu jenom velikostí paměti a softwarem se zabudovaným tabulkovým editorem, Amstrad NC200 vypadá opět jako notebook, dokonce se zabudovanou disketovou jednotkou a přináší i další vylepšení, jako je podsvícení displeje pro jeho lepší zřetelnost. Mezi programy nám přibyl tabulkový editor a Amstrad přibalil i nějaké ty hry, ze kterých je možno si vybírat. Jinak je software prakticky stejný jako na NC100. Podíváme se, jak vypadá textový procesor. Je to procesor Protext, který vychází ze softwarové dílny Amstradu. Máme tu další hardware. Stejně vypadá, i když vidíme mírné odlišnosti. Hardware NC200 byl totiž licencován společností DreamWriter, která už předtím na základě NC100 vyrábila své textové editory nebo textové procesory, které si člověk mohl přenášet sebou. A tento novější model DreamWriter 200 vypadá opět jako notebook. Při zapnutí ovšem vidíme, že se od Amstradu poněkud liší. To nám napovídá už odlišný vzhled klávesnice. Software je poněkud jiný. Obsahuje kromě tradiční kalkulačky, kalendáře, termínovníku, světových hodin a adresáře i samotný word procesor s možností komunikovat a přenášet texty. Podíváme se teď, jak procesor vypadá a jak moc se liší od procesoru Protext. Když se na něj podíváme, připomíná nám vzhledově spíše PipeDream. Neumí sice pracovat s tabulkami, ale je vidět, že si s ním autoři dali více záležet než s Protextem na Amstradu. A vrací nám opět kvalitu editování textu, kterou jsme měli u Sinclaira na jeho Z88. Spíše než dnešní notebooky a ultrabooky, nám tyto počítače v aktuální době připomínají spíše tablety. A jejich vývoj, zajímavý a dlouhý, ukazuje, že lidé opravdu chtějí své počítače nosit sebou a mít je po ruce, když je potřebují.